Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás v koktejlu. A koktejl je nový pořad, takže mi dovolte, abych se tady díval takhle po očku do poznámek, abych něco nespadl. A ještě než jsem vůbec začal, tak je normálně už začal svědět nos. Říkám, co to. Možná, že bych měl říct, že nový pořad neznamená nic nového, že to vlastně je další z výkladů. Není to proto, že bych chtěl překvapovat stále nějakými novinkami, to ne, ale cítil jsem, že mám rozšířit počet těch pořadů, aby se vlastně pokrylo větší množství takových těch otázek, které člověk řeší, jako napříč tím svým životem. A aby si vlastně ten, kdo navštěvuje tenhle ten YouTube kanál, mohl ty věci tak jako porovnat z různých směrů, z různých pohledů a v různých oblastech, aby to nebylo čistě to, ale aby to bylo takové širší portfolio. A během vlastně necelých 2 měsíců člověk může na tomhle tom YouTube kanále projít takovým čištěním svého života. A když pak potřebuje něco pořešit, tak už se na mě může obrátit. Ale není to, že honem rychle musím teď řešit něco s Radžníšem. Ne, já si můžu polehonku pěkně ty věci porovnat na tom YouTube kanále, v těle z těch obecných výkladech, které ale jsou sice obecné, nicméně tak v takových variacích, že člověk skutečně může pořešit více do těch věcí. A nic není náhoda, ani to, že vy se koukáte na tenhle ten YouTube kanál, ani to, že se koukáte na tenhle ten pořad. A dneska v koktejlu a koktejl, protože tady mám namícháno víc svých karet, tady Padlé anděle, tarot pana Rohlíčka, jak nahoře, tak dole, zlatý kartopád, hvězdný poselství a podíváme se na co. A teď text říká cigarety, hříšné milování, sladkosti a přejídání. Proč ne? Ale ať to není znakem nízké sebeúcty. No a teď si tady budu míchat kartičky a budu tahat. Já ji nejdřív vytáhnu a pak si řekneme, na co jsem je tahal. Tak, chodí mi tahle. Máme tady Vena. Veno v normální pozici. Z tarotu pana Rohlíčka si vytáhneme další kartu a ještě mám míchat. Já se snažím tak trošku, abyste to viděli, jakože to tu nemám nafingovaný. Tak, karta blázna v normální pozici. Teď z karet jak nahoře, tak dole. A ta mi zůstala v ruce. A mikrokosmos obráceně. A teď ze zlatého kartopádu, tady mi chodí tahle, ne, myslel jsem, jo, je to ona. Tak, ze zlatého kartopádu začíná nám sedět za stolem, už si ji můžete číst, ale přece jenom výklad té karty pak bude jiný. A ještě si tu vytáhnu hvězdné poselství, ale nechám se odložené, nakonec to vám teď neukážu, jo? Tak. Pojďme na to. Dobře. Máme tady padlého anděla Vena. Čím řeším a za normálních okolností bych mohl? No a pod padlým andělem Venem mi to přijde v celku jednoduché. No. Já řeším tím, že ve svém postavení těžím z toho, že jsem v tom postavení. A za normálních okolností by to nebylo špatné, jako proč, když už jsem dosáhl nějakého postavení, z toho nemít i něco příjemného, jaký by byl smysl jako jít za tím svým postavením. Některá postavení nezískáváme jako tím, že se narodíme, jo? Ne všichni jsme královna Alžběta. A některé postavení toho dosahujeme. Jo, tím, jak konáme, jaké volby děláme, s kým se přátelíme, jak eliminujeme své chyby, stíny a dostáváme se do nějakého postavení. A to může trvat léta, jo, budování jakési reputace. A teď za normálních okolností byste třeba mohli využít třeba pozvání, které vám někdo
jako nabídnul, jo, a mohli byste odcestovat a někde třeba zdarma pobít, tak by si člověk řekl, za normálních okolností, proč ne. No a teď z nějakého důvodu v tuto chvíli padlý anděl Veno říká, ze svého postavení se k něčemu vyjadřujete. To teď často bývá, že to znáte, jako to se šíří taky internetem, jo, že někdo k něčemu se vyjádřil, někdo se za něco postavil. A tady ten padlý anděl Veno teď na mě jakoby svítí tím svým velkým okem a říká mi, jako nějaký, máš, jako jak to říct, máš třísku v oku vlastně. Veno říká, mám třísku v oku, všichni ji vidí, jenom já přes ní si nevidím. Takže ten Veno dělá něco jako ukrutně důležitého, já nevím, bojuje za, já nevím, za co by mohl bojovat. Dobře, tak teď se naskýtá téma svobody, jo, ale nechci tady něco bagatelizovat, přátelé. Mohlo by to být za práva dětí, za práva starých lidí, za práva, a doplňte si jakýkoliv společenský boj. A teď jde o to, že on, ten Veno, bojuje pro tu svoji třísku a když se podíváte do toho velkého oka, tak jako mázle, jako z ní vychází ta tříska. A on vlastně, je pro něj jednodušší bojovat za něco, za někoho, protože nemusí bojovat za sebe, za svůj šťastný život. Jo, takže on se jako kdyby obalil, on jako kdyby se obalil do takové té obecné morality, jakože někdo něco dělá špatně a neměl by to dělat, ale vlastně utíká tím od svých pocitů jakéhosi osobního štěstí, jo, míjí to, řekněme. Takže proto by teď neměl hřešit tím slovem, tím bojem, měl by se vrátit k sobě, zapracovat na sobě a až si pořeší to svoje osobní štěstí, až bude šťastný, tak pak ten boj, který povede, bude jako čistý. Jo, nebude tam, že v tom boji ještě tam mává tou třískou v tom oku. Tak. A druhá otázka, proč nejsou okolnosti normální? To nám ukazuje karta blázna. My jsme teď hovořili o třísce a ty okolnosti nejsou normální, protože se tu akcentuje nový začátek. Jakože ten boj vlastně je nerovný v tom, že blázen přislibuje nový začátek. Ale je to jenom slib. Jo? Okolnosti nejsou normální v tom smyslu, že ten nový začátek přijít nemusí. Může přijít prázdnota, může přijít nicota, může přijít. A to jsou slova, která mi teď jako chodí. Jo? Povinnosti. Můžou přijít povinnosti. Přece jenom má ten blázen tu hůl a na ní má raneček, raneček červené barvy, první čakra, peníze, povinnosti, co je potřeba, nutné věci. Takže teď je potřeba zřejmě zaměřit se na podstatné a na to jít k věci, než na ty nové začátky. Budoucnost v minulosti, a teď tady máme obrácený mikrokosmos, nám ukazuje jednu důležitou věc, že ten mikrokosmos je převrácený, respektive my jsme v minulosti nedávali pozor na to, co se děje v našem mikrokosmu, a znovu se vracím v té třísce. A to ovlivňuje naši budoucnost. My tou třískou mácháme dál kolem sebe. Bolí to nás a bolí to i ty druhý. Když se podíváme na zlatý kartopád, říká, sedět za stolem marná snaha nepřinese nic nového. Tma. Ráno moudřejší večera. Zeptej se znovu. Někdy je lepší pomoci druhému, než se utápět ve vlastním žalu. Nespoléhej na pomoc druhých, udělat to můžeš jedině ty. A tohle to je to přesvědčení, ze kterého vycházíme. A v podstatě kartopád říká, ten zlatý kartopád, že hledání hodnoty je skvělé, ale ten žal je potřeba také zpracovat. A zdá se, že jste ho odkládali hodně dlouho, jako pod ten koberec.
teď to dosahuje hodnoty, kdy už je to neúnosný, ten žal je potřeba zpracovat, to srdce je potřeba očistit a pak můžete pokračovat dál v té pomoci druhým, ale jako naopak to nepůjde. No a když se podíváme na klíč k vnitřnímu klidu, tak nám to říká do boje. Takže šup, vytáhněte ty svoje koberce, pěkně je vypražte, očistěte se a pak teprve pokračujte. No a my se uvidíme příště. Pa, pa.